Švágr 18. kola VSM ligy bude hodnotit Petr Šidlík, obránce. Jaký to byl duel tady dnes se Slaví? No, hrozně těžký kort pro mě. Já jsem teď 5 nebo 4 dny nebyl vůbec na ledě, protože jsem měl nějaký potíže s nohou, jsem to dával dohromady. Takže já jsem se první 2/3 jako do toho dostával, ale my jsme do toho vlítli, dali jsme góla a pak se nám nedařilo dát toho druhého. Kdyby možná aspoň využili tu šanci třeba v druhé třetině nebo i první, klidně bych bylo pár, tak je to zase jiný, takhle jsme to museli si hlídat pořád, oni zažili by nepříjemný, takže takový nepříjemný zápas a tvrdý. Ty jsi byl u toho prvního gólu, který Dukla dala v přeslovce 5-3, popiš prosím tu situaci. No, tak tam já si to moc nepamatuju, akorát pamatuju, to bylo, že jsme se tam nějak s tím matlali na modrý s Rijou a pak to tam vlastně Jank vyplaval na Čagiho před bránou a ten to tam, jak to on umí, tu špičkou zavěsil pod výkonou. Teď jste hráli vlastně proti de facto Nové Slávy. První vzájemný zápas skončil 3-0 pro Pražany. Dneska tedy vítězství pro Duklu Jihlava, určitě pane spokojenost, byť to bylo hubené vítězství. Jo, určitě, tak jako ty body, prostě tam je to naflákaný na sobě, tam je to obor, nebo máme 3 mužstva stejné body, takže tam jako každý bod je prostě potřeba. A já si myslím, že ani ten rozdíl tam jako nebyl markantní, jako že oni koušou pořád, obměnili to sice jako nějaký vypustili, tak mají zkušenosti třeba, ale jako koušou pořád, hrajou tvrdě, takže to nebylo asi tak úplně lehký.